Jedním z takových destruktivních zvyků a zlozvyků naší společnosti a nás je to, že se neustále porovnáváme s někým v něčem. Srovnáváme naše auta, srovnáváme práci, srovnáváme úspěch, popularitu. A my vám v dnešním díle cvičíme v mysli NLP, zbudíme a se mnou ukážeme pár tipů, jak se přestat srovnávat s ostatními. Prvním krokem je to uvědomit si, že nemůžete nikdy vyhrát, pokud se budete s ostatními srovnávat. Už jenom to, že to uvědomíte, tak vám to hrozně pomůže. Protože vždycky, a naprosto vždycky, se najde někdo, kdo je v něčem lepší než vy. Ať děláte, co děláte, ať vlastníte, co vlastníte. Vždycky bude někdo, kdo dělá nějakou věc nějak lépe než vy, má více než vy. Vy ano, možná si můžete připadat fajn a parádně, když si koupíte nový auto v nejlepší výbavě, týden, 14 dní, možná měsíc budete nejlepší z ulice, nicméně za ten měsíc s největší pravděpodobností potkáte někoho, kdo to auto má a možná ve výbavě znovu o něco větší a to auto bude stát jinde. Takže přestaňte se srovnávat, nemůžete vyhrát. Druhý krok. Pokud se budete srovnávat, tak pouze sami se sebou. Jediný člověk, který stojí za to se srovnávat, jste vy sám oproti minulosti a oproti tomu, co jste dosáhli dnes. To znamená, tím vy si uvědomíte, co vy jste dokázali od určitého dne, jak se posouváte, kolik překážek vy jste museli už překonat. Výborný tip je psát si deník třeba nebo večer před spáním si uvědomit, co vy jste ten den dokázali. Učí to váš mozek trošičku přemapovávat, jak já říkám, tu soustředěnost na to, co vy sami se sebou umíte. A tím třetím krokem z naší zkušenosti je to, že je normální, nebo je OK, nebýt OK, jak se říká. To znamená, že úplně všichni, ať jsme ženatí, svobodní, muži, ženy, máme děti, nemáme, se občas vycítíme úplně nejlíp. Zažívají to úplně všichni, zažívají to největší mysli, které zažívají to běžní lidé. A je to naprosto lidské, naprosto v pořádku. Takže nechte to projít, jenom na tom neulpívejte a věřte tomu, že to bude OK. Možná ne dneska, ale bude brzo. A závěrem snad je myšlenka, pokud budete autentičtí, budete sami sebou a nebudete se srovnávat s ostatními, lidé si vás začnou daleko víc vážit. Mějte se pěkně, ahoj.